Tyto knihy mi změnily život. Inspiroval jsem se od nejlepších a dal dohromady strategii, kterou obchoduji. A první rok jsem udělal 112%. Pokud chceš zjistit, jaké jsou to knihy a jak vypadala moje cesta v prvním roce obchodování, tak se dívej dále. Představte si, že máte možnost vydělávat peníze z pohodlí domova jen pomocí počítače a správných rozhodnutí. Zní to jednoduše, realita je ale úplně jiná. Obchoduji na akciových trzích už 2 roky a za tu dobu jsem se hodně naučil a pořád mám co zlepšovat. K obchodování jsem se dostal v 17 letech. Začal jsem pod dozorem svého otce na jeho obchodním účtu. Můj otec pracuje v bankovnictví a sám investuje, takže mám k investování blízko. Doporučil mi webináře na stránce Patria Finance, kde jsem se poprvé setkal s obchodováním. Pustil jsem si všechny dostupné webináře a dozvěděl jsem se o slavných obchodnících, jako je Jesse Livermore, Mark Minervini a William O'Neill. To mě zaujalo natolik, že jsem si koupil jejich knihy, všechny je přečetl a rozhodl se, že to zkusím sám. Po domluvě s otcem jsem použil $2000 ze svého spořicího účtu a nakoupil akcie Supermicrocomputer. Nastavil jsem stop loss na 5%, ale musím přiznat, že jsem tehdy vlastně vůbec nevěděl, co dělám. Nekoukal jsem na indexy, neanalyzoval jsem trh, prostě jsem nakoupil. Měl jsem ale neuvěřitelné štěstí. Akcie vyrostla o 60% během 17 dní. To byl moment, kdy jsem si řekl, tady je to, co jsem hledal. A tak jsem se do toho ponořil naplno. Po několika dalších obchodech jsem rychle zjistil, že to není tak jednoduché, jak se zdálo. Ale nikdy jsem se nevzdal. Obchoduji jako swing trader, což znamená, že moje pozice mohou trvat jen 1 den, pokud se obchod nevydaří, ale ideálně držím akcie týdny až měsíce. Při analýze trhu sleduji indexy a mám jasně definované fáze trhu, kdy otevírám nové pozice a kdy raději vyčkávám. Kombinuji technickou a fundamentální analýzu, protože obě jsou klíčové. Fundamenty mi pomáhají určit, zda má akcie potenciál k růstu, což závisí na zájmu institucí. Ale nakupuji ji pouze tehdy, pokud na grafu vidím správný nákupní bod. Grafy využívám k načasování vstupů a výstupů, fundamenty k samotnému výběru akcí. Velkou roli v mé strategii hraje řízení rizika. Používám stop lossy a vždy si hlídám maximální možnou ztrátu. Velikost pozice upravuji podle volatility. U volatilnějších akcí otevírám menší pozici, ale dávám větší stop loss. Moje maximální ztráta na jednu pozici je 0,5% kapitálu, ale většinou je moje reálná ztráta nižší. Obchoduji pouze akcie a zatím jsem nepoužil margin, deriváty ani páku. Zaměřuji se výhradně na long pozice a nešortuji. Moje strategie se stále vyvíjí, protože obchodování se věnují poměrně krátce. Inspiruji se však od nejlepších. Moje strategie vychází z přístupů Marka Minerviniho, Jesseho Livermorena, Williama O'Neilla a Olivera Kella. Myslím si, že strategie by měla odpovídat osobnosti obchodníka, ale zároveň je důležité učit se od těch nejúspěšnějších. Za svůj první rok obchodování jsem dosáhl zhodnocení přibližně 112%. Přesné číslo se těžko dohledává, protože část roku jsem obchodoval na otcově účtu. Je ale důležité zdůraznit, že trh v té době byl v silném rostoucím trendu, což hrálo velkou roli. V budoucím videu detailně rozeberu své obchody, jak ty úspěšné, tak i ty ztrátové, a podělím se o své největší chyby. Na kanále plánuji také pravidelnou analýzu trhů, sérii o mé obchodní cestě a naučná videa, kde rozeberu strategie obchodníků, kteří mě nejvíce ovlivnili. Doufám, že vám toto video pomohlo lépe pochopit, jak obchodování vypadá a že jste se něco nového dozvěděli.